Já jsem byl v nemocnici celkem v životě 6x, 4x to bylo s očima, jednou byl slepák a pak se mi stala taková divná věc. Prostě se mi v hlavě vylíhlo černý kuře a oni mi pak říkali, že to je z toho, že mám moc velkou fantazii. No to třeba Gabriel Marquez v 21. No se to moc neví, málo se, je to taková jako nepříjemná, choulostivá věc. Ale Marquez teda neměl černý kuře, ten měl, myslím, modrý štěně. Ale černý kuře měl Josef Kainar. To bylo ještě v době, kdy se to nedalo operovat. No takže já jsem byl na operaci, otevřeli mi hlavu, to kuře vyndali. Máma ho pak měla doma. Ale ono zase, jako, jak nebylo v tom přirozeném prostředí, tak zase brzo chcíplo. No, já jsem pak po té operaci začal chodit na nějaké terapie. Chodili se mnou jako šílený lidi úplně. Byla tam taková bezvadná psycholožka. A mi právě poradila, jakože, nebo říkala, že bych měl něco dělat, jako nějak tu fantazii ventilovat nějakým kreativním způsobem, aby se mi to nestalo znova. Což já bych samozřejmě nechtěl, protože jak umřelo to kuře, to bylo strašně smutné, to už bych nechtěl znova zažít. Tak jsem začal dělat prostě muziku, nevím proč. A nejdřív přišlo tohle, pak tohle, potom tohle. Tohle. To bylo tohle. Potom tohle. Pak tohle. Ještě do toho tohle. A pak ještě tohle. Tohle. Tohle to. Mezi tím tohle, no a tohle to je poslední. No dělám jakoby na nějaký další věci samozřejmě, jako musím, no teďka tady zrovna mám rozdělaný, já myslím, že to je jako docela pecka, jako že to bude fakt něco, jako můžu ti to pustit, jestli chceš. Krákoře, pítný palec názor, leží tam v komoře, nožky má nahoře. Yeah. Jako dál to ještě nemám, no, ale myslím, že to je jako fakt hustý. Ty vole, něco mi tam hrozně svědí furt. Ty.